Město Velké Pavlovice společně s vinaři spolku VOC Vinice Velké Pavlovice obnovili tradici pořádání místního koštu. Cílem je zapojit do soutěže i neregistrované vinaře a nabídnout jim možnost porovnat svá vína s ostatními vinaři a zároveň tak nabídnout široké veřejnosti možnost ochutnávky vín i drobných malovinařů. Je to znovu obnovená výstava, takže by se dalo říct první ročník po delší době. Hlavním organizátorem je město Velké Pavlovice ve spolupráci s VOC Vinice Velké Pavlovice. Co se týče pomoci, fyzické pomoci, tak pomáhá město. Co se týče té organizace té soutěže, hodnocení, bodování a zastřešování, tak je na nás, na VOC Vinice Velké Pavlovice, protože samozřejmě pořádáme i výstavu Promenádu červených vín jako profesionální výstavu. Kolik se letos sešlo vzorků? Na to, že je to obnovená výstava, tak nás to překvapilo. Sešlo se 404 vzorků od 132 vystavovatelů a je to teda z širokého, dalekého okolí. Je tady od Uherského Hradiště, Poznojmo, Újezd u Brna a samozřejmě, co nás potěšilo, tak více třetina vystavovatelů je z Velkých Pavlovic. Nejvíce samozřejmě byly zastoupeny bílá vína a co se týče odrůdově, tak nejvíc bylo v Rieslingu vlašských a veltlínského zeleného. Jsou to typické odrůdy pro oblast Velkých Pavlovic? Jsou typická odrůdy vlastně vůbec pro Velkopavlovicko, kdybych to takhle řekl. V každé vesnici někdo má vlašák, má veltlíny. Vy tady máte takovou specialitu ve Velkých Pavlovicích, co se týká hodnocení a degustace. Takže jak to tady probíhá? V 8 ráno jsme začali hodnotit, degustovat ve spolupráci s Národním vinařským centrem programu Elvis. O 11:30 jsme chtěli skončit, ale protáhlo se to do 12:30. Katalog bude vytištěný za chvilku, takže vlastně celá ta soutěž od hodnocení po degustaci nebo po samotnou výstavu proběhne v jeden den. A to znamená, že katalogy budou ještě horké? Katalogy budou vyloženě úplně horké. Co všechno návštěvníci za vstupenku obdrží? Za vstupenku obdrží skleničku, katalog propisku a samozřejmě po celou tu dobu budou mít neomezenou možnost konzumace nebo ochutnávání těch vzorků a bude tady hrát cymbálová muzika Důbrava. Kromě cymbálové muziky Důbrava oficiální zahájení patřilo dětskému folklornímu kružku Floriánek pod vedením paní Zity Dvořákové. Účast na koštu byla hojná a ihned po zahájení a otevření Sokolovny, kde se košt pořádal, se sál zaplnil návštěvníky. Město i vinaři nachystali ještě jedno velké lákadlo a specialitu koštu. O co se jednalo? Je to soutěž o pomazánek nebo výroby pomazánek. Je tady přihlášených 8 týmů a za úkolem je tady na místě potom namíchat, přichystat v pomazánku, kterou budou hodnotit návštěvníci a vlastně nejlepší tým potom získá věcnou odměnu. Odkud se přihlásili týmy? Většinou jsou to tady z Velkých Pavlovic, jeden tým je tady z Ostravska. Máme tady tým z Ostravska, děvčata, která mají na sobě krásné zástěry Bon Appetit a já se zeptám, jak jste se dozvěděli o tom, že je soutěž pomazánek ve Velkých Pavlovicích? Dozvěděli jsme se to z webových stránek Pavlovska a jezdíme tady ke známým, kteří nás na to upozornili, tak se to nějak sešlo a přihlásili jsme se. Jakou pomazánku jste připravili? Připravili jsme masovou z hovězího masa a máme ji rádi, protože u nás je zámeček a na zámečku ji dělají, tak jsme si říkali, že půjdeme s touhle. Nejen originální pomazánky, například z tuňáka nebo červené řepy, ale také originální názvy týmu zvali k degustaci té nejdomácí pomazánky. Na tajný recept jsme se zeptali také týmu Bublinek z Velkých Pavlovic. Jakou připravujete pomazánku? Je to bučkovka na rulandě, tak jsme to nazvali, a je to upečený vepřový masičko a buček na cibulce, na česneku a na rulandě. A do toho jsme přidali tady další ingredience a tady jsme si to tak jakoby nazdobili, tak uvidíme. Je to domácí recept? Nebo kdo na něho přišel na ten recept? Je to společný recept, sešli jsme se, holky, a dali jsme to nějak dohromady, tak jsme říkali, že bychom se mohli přihlásit. Tak a v tomto týmu vidíme i muže, který krájí teda nějakou dobrotu, to jste určitě pekl sám. Ne, to pekla tady mamka. A co tam je dobrého? No, aby to nebyla jenom pomazánka, tak jsme si to zpestřili, že ke kávičce
si dáme ještě koláč, je to broskový koláč s drobenkou. Takže to je takové jako podplacení vlastně. No, kdo nemá rád pomazánku, tak aby nám dal třeba bod za koláč. Skvělý nápad spojit košt vín s ochutnávkou pomazánek a ještě se soutěžním duchem. Jakou další akci spolek chystá? Další akce bude hnedka 1. června. Na Dýn dětí tady máme právě že putování po vinicích za víny VOC. Takže vlastně je to v okolí rozhledny tady ve Velkých Pavlovicích, kde tam bude zastoupených 10 vinařství a kde budou představovat svá vína VOC.